do levé 4 moc štěrk, do levé 4 moc štěrk, 30 pravá 2, do levé 6 pozor. 30 pravá 2, do levé 6 pozor. Do levé 6 pozor. A dobře. 30 pravá 3, do levé 6 zabalík. Pravá 3, do levé 6 zabalík. A levá 4 přes moc štěrk. Levá 4 přes moc štěrk. 30 pravá 2, do levé 6 pozor. Pravá 2, do levé 6 pozor. Pravá 4 nekat, do levé 2. Pravá 4 nekat. Do levé 2 a do pravé 3 a horizont 30 pravá 2. Horizont 30 pravá 2, 100 brzdička levá 3 nekat. 100 brzdička levá 3 nekat. 50 pravá 2 do levé 2. 50 pravá 2 do levé 2. A 30 horizont do levé 2. 30 horizont do levé 2 a 100 brzdička pravá 3, 100 brzdička pravá 3, 150 pravá 3, 150 pravá 3 a 50 levá 3 nekat, 50 levá 3 nekat a 50 levá 3 most, 50 levá 3 most, 50 levá 2, 50 levá 2 a 100 pravá 2, 100 pravá 2, 50 pravá 2 a 30 brzda pravá 3 nekat, pravá 3 nekat do levé 2, do pravé 2 a do levé 2, 3 dlouhé, do levé 2, 3 dlouhé, 2, 3 dlouhá, 50 levá 3, 50 pravá 3 štěrk do levé 2, 50 pravá 3 štěrk do levé 2, a ještě jednou do levé 2 a pravá 2, levá 3 pozor, pravá 2, levá 3 pozor, 150 levá 2, levá 2, do pravé 2 nekat přes horizont, do pravé 2 nekat přes horizont a 150 levá 2, 150 levá 2, levá 2, 150, pravá 3 nekat, pravá 3 nekat, do levé 2, 3 nekat, do levé 2, 3 nekat, do pravé 1, levá 1, 200, pravá 2, 200, pravá 2, pravá 2 a 200, brzda retarder zleva, 200, brzda retarder zleva. Pravá 2 dlouhá most. 50 pravá 2 dlouhá most. A 200 brzdička levá 3 nekat. 200 brzdička levá 3 nekat. Do pravé 2 nekat. Brzdička levá 3 nekat. Do pravé 2 nekat. A 150 brzda levá 3 nekat. 150 brzda levá 3 nekat do pravé 2. Brzda levá 3 nekat do pravé 2. 200, brzda retarder zleva. 30, pravá 2. 30, pravá 2, do levé 1. A 100, brzdička pravá 1, do levé 6. 100, brzdička pravá 1, do levé 6. Levá 6 a do pravé 6 nekat. Pravé 6 nekat. 50, pravá 2, 3 nekat. Pravá 2, 3 nekat. 50, levá 2, do pravé 2. A 150, brzda, retarder zleva. Zleva retarder, 150. 150, pravá 2. 2 a 50 horizont do pravé 2, 3 pozor. 50 horizont do pravé 2, 3 pozor. 200 levá 2. 200 levá 2. 150 levá 1 přes horizont do levé 2.
levá jedna přes rovnou do levé 2, 3 a do pravé 2, 3. Nekat. Pravá 2, 3, nekat. Dobrý. Nebylo to marný. Teď to bylo dobrý, ne? Počkej, nebudu ručit.